Středně rychlá levá, dobrzdím, přerejduju, nechám sklouznout auto, hned přidávám plyn, ťuknu do kontra a auto přehazuju. Znovu dobrzdím si, to auto nechám sklouznout a přidávám plyn. Velmi uvolněný ruce, velmi uvolněně. Tak, brzda, dlouhá pravá. A ne vždycky to auto může poslechnout na ten pokyn brzdou, tak mu trošku pomáhám. Brzda, plyn v zatáčce. Když najíždím, když neposlouchá, tak ho aktivně řídím. Nečekám pasivně jak trubka, až to auto udělá to, co nechci. Takže 5, brzdím, 4, 3, nechám ho sklouznout a odjíždím na 4, na 5. Brzda, 4, 3, žádný kejvání s autem, jenom ho stočím, trošku mu pomůžu plynem, jedu smykem, zabrzdím ve smyku, překejvnu na druhou. Tady byla chyba, tady jsem dal moc velký kontra. Rychlá levá, těžká, musí se dobře trefit. Krásně mi to auto sklouzlo a teď ho už jenom lehonkým smykem vyvážím až na venek.